to jeden ze základních kamenů československé polygrafické výroby. Tyhle stroje původně vyšly z konstrukce německých strojů značky Rotaprint. V polovině 50. let se v Adamovských strojírnách sešla skupina konstruktérů, kteří byli velmi invenční, a výsledkem této práce byl Romajor 2. Už má teda ve své konstrukci řadu inovativních prvků ve srovnání s obdobnými stroji té doby. Například boční náložku, čelní náložku, tím pádem bylo možné na tom stroji poměrně přesně potiskovat vícebarevné tiskoviny, bylo možné dobře dodržet soutisk. Takže tento stroj přes svou zdánlivou jednoduchost byl velmi dobře vybaven pro tisk méně náročných tiskovin. Šikovný tiskař na něm dokonce dokázal vytisknout čtyřbarvotisk.